O Veskerově dětství se toho moc neví, dokonce ani o jeho pravém jméně. Předpokládá se, že po rodičích zdědil výhodné geny týkající se inteligence. V útlém věku ho rodičům odebrali agenti dr. Oswald E. Spencer, hraběte Spencera, a vychovali ho v jednom ze snad několika domovů financovaných Spencerovou nadací. Ten měl sloužit jako první fáze eugenického projektu, jehož cílem bylo vychovat skupinu podobně smýšlejících nadaných intelektuálů, kteří by mohli být v budoucnosti infikováni stabilizovanou variantou viru Progenitor a mít tak díky němu nadlidské schopnosti. Všechny děti pojmenované Vesker podle vedoucího projektu byly vychovávány tak, aby sdíleli Spencerovy hodnoty, zejména opovrhovali válkou a morem a věřili, že lidé jsou evoluční slepou uličkou, která potřebuje řád, osvobození a znovuzrození. V tomto ohledu vynikal před ostatními Veskery svou absolutní ctižádostí v těchto ohledech. Díky nejlepšímu vzdělání, které si mohl koupit za peníze, se v mladém věku dostal na univerzitu a v 17 letech získal doktorát z virologie. Veskera si pro jeho slibné výsledky vyhledala Spencerova nadace a v roce 1977 ho zaměstnala ve společnosti Umbrella Pharmaceuticals. Se záměrem indoktrinovat jeho a další zázračné děti dostal místo ve firemní internátní škole Umbrella Executive Training Center, kde byl výukový program sestaven tak, aby těmto dětem vštípl agresivní a nelidské hodnoty potřebné k rozvoji výzkumu virových zbraní společnosti Umbrella. Třída z roku 1978 byla zástupcem ředitele kritizována za nevýraznost, s výjimkou Veskera, a 16letého doktora Williama Birkina, kteří vykazovali kombinaci talentu a bezohledné povahy, jež by společnosti prospěla. Dr. James Marcus, jeden ze spoluzakladatelů Umbrella Pharmaceuticals a ředitel zařízení, se o Veskera a Birkina velmi zajímal a získali si jeho důvěru. Po sérii skandálů ve společnosti, které byly ututlány, byla výcviková škola na konci roku uzavřena, přičemž oběma studentům byla okamžitě nabídnuta práce a byli převeleni do nedaleké laboratoře Arkley jako vedoucí výzkumníci, tajně jako odměnu za krádež vzorku Marcusova dokončeného kmene T-viru. Veskerova účast na projektu T-vir začala ihned po jeho přidělení do laboratoře Arkley. Oba přišli v době, kdy Umbrella zvažovala vývoj virové zbraně na bázi eboli, oficiálně jako součást očkovacího programu. Podařilo se jim navázat geny z eboli na ukradený kmen T-viru, čímž vznikl upravený virus, který lépe obcházel imunitní systém, čímž se zvýšila šance, že lidé nepřežijí infekci a stanou se z nich zombí. Toto odmítnutí Spencerovy myšlenky, aby byl T-virus používán speciálně k zabíjení, otevřelo cestu pro širokou škálu budoucích výzkumů. Protože projekt T-viru sice dobře pokračoval, ale vyvíjeli se z něj pouze BOW s přiměřenou, ale podlidskou inteligencí. Začala Umbrella na dvojici tlačit, aby přišla s novějším výzkumem. Někdy v roce 1988 dr. Spencer nařídil, aby byl dr. Marcus zavražděn a jeho tělo odhozeno. Oba výzkumníci z Arkley se atentátu zúčastnili, aby okamžitě získali zpět 10 let stará výzkumná data, která si nechal pro sebe. Projekt Tyrant mezitím představoval další krok ve vývoji T-virových zbraní, ale vzhledem k tomu, že tehdejší virus dával výhodné mutace pouze lidem s určitými geny regulujícími inteligenci, statisticky 1 z 10 milionů, byl projekt pozastaven, dokud se nepodařilo vytvořit nový kmen T-viru, který by usnadnil tvorbu prototypu Tyranta, jež by pak bylo možné klonovat. Jako řešení se jim podařilo získat od doktorky Spencerové inteligentního parazita BOW, zkonstruovaného společností Umbrella Europe. Parazit, zvaný Nemesis Alpha, dokázal problém vyřešit tím, že se zmocnil těla BOW a plnil složité příkazy v terénu. Parazit byl vložen do těla zmutovaného lidského testovacího subjektu, Lisy Trevorové, aby se pozorovaly jeho reakce. Když byl parazit zabit imunitním systémem Trevorové, vedlo to k objevu viru Golgota a k převelení doktora Birkina ze zařízení Arkley do Nestu. Vesker se také rozhodl laboratoř opustit, protože byl zmaten motivy doktora Spencera, který Golgotu chválil a financoval, i když byla považována za bezcennou pro vývoj biologických zbraní. Nechal se zaměstnat u jejich zpravodajského úřadu, aby našel odpovědi. V průběhu 90. let se Veskerovi podařilo získat nové zaměstnání v jiných skupinách díky tomu, že byl oficiálně bývalým zaměstnancem společnosti Umbrella. Přibližně od roku 1991 sloužil v americké armádě, protože byl prověřen pro svou užitečnost v jejich vlastním nelegálním projektu biologických zbraní.
Armáda pravděpodobně nevěděla o jeho práci krtka. Přibližně v této době Wesker navázal sexuální vztah se srbskou imigrantkou z Edonie. Jejíž příjmení byla Millerová, ale brzy o ní ztratil zájem, protože nevěděl, že čeká jeho dítě. Po ukončení kariéry v armádě byl Wesker v roce 1996 převelen společností Umbrella do Stars, soukromně financované policejní speciální jednotky v Recon City. Speciální takticko-záchranná služba byla fakticky soukromou armádou společnosti Umbrella, nominálně zřízená k řešení rostoucí hrozby domácího terorismu v srdci Ameriky a získávající přímý zdroj v rámci rekonského policejního oddělení, pokud by vyšetřování probíhalo nepříjemně blízko společnosti. Byl jmenován kapitánem týmu Alpha a získal nadřízenost nad kapitánem Enriquem Marinem. Na jaře a v létě roku 1998 došlo v Recon City ke značnému rozrušení společnosti Umbrella. Nový kmen Epsilon nakazil v květnu-máje několik zaměstnanců laboratoře Arkley, což si vyžádalo karanténu zaměstnanců, zatímco její strážci se připravovali na zastřelení všech uprchlíků. Doktoři Wesker a Birkin osobně navštívili laboratoř krátce po vyhlášení poplachu, aby evakuovali klonovaná embrya Tyranta T002, jednoho z nejdůležitějších aktiv společnosti Umbrella. Wesker také vydal přímý zákaz telefonních hovorů, aby se omezilo šíření informací. Uprchlí BOW Cerberus však unikli z klecí a začali zabíjet a napadat civilisty v Recon Forest, přičemž infikovaní, kteří přežili, zabili další. Do července-júla počet vražd přesáhl 20, což RPD teoreticky považovalo za dílo sekty, ale nebyla schopná najít podezřelé, a tak po ohlasu tisku případ přidělila Stars. Protože už nebyla schopná situaci zvládnout zevnitř, centrála Umbrelly vypracovala plány dne X a zadala Weskerovi řadu úkolů, které měl během mise splnit. Dostal rozkaz obětovat Stars mutantům, aby mu poskytli bojové údaje a eliminovali je jako svědky, pozbírat zbývající embrya BOW a nakonec zničit samotnou laboratoř Arkley, aby se zahladily všechny stopy po viru. 23. července Wesker sabotoval motor vrtulníku týmu Bravo, což mělo zabránit jejich útěku a vyžádat si následné vyšetřování týmu Alpha. Během příprav Stars měli Wesker a Birkin ve společnosti i další povinnosti a měli dohlížet na znovu otevření školy pro vedoucí pracovníky, pravděpodobně aby nahradili ztrátu laboratoře Arkley. Útok rodící se kolonie zmutovaných pijavic zničil 2 ozbrojené vyšetřovací týmy a nakazil cestující v soukromém vlaku, který vezl klíčový personál do školy. Aby zabránili dalšímu šíření epidemie, naplánovali vyhodit výcvikovou školu do povětří. Během ní se Wesker setkal s plukovníkem Sergejem Vladimírem, vedoucím UBCS poté, co si incidentu všimlo ústředí Umbrelly. Wesker ze zařízení utekl před jeho zničením, ale noční zážitky ho přesvědčily, že opustit Umbrellu je nyní nezbytné, a tak souhlasil s nabídkou konkurenční společnosti na zaměstnání výměnou za to, že jim předá vzorky embryí, místo aby je předal Umbrelle. Večer 24. července se Wesker vydal s týmem Alpha do hor, jak plánoval. Aby měl větší šanci na přežití, dostal Wesker mutantní kmen T-viru, který měl zmutovat jeho tělo a zvýšit jeho sílu a odolnost. Vyhrožoval také Barrymu Burtonovi neexistující hrozbou, vyvraždění jeho rodiny a nutil ho, aby mu pomáhal při zabavování nebo zničení usvědčujících důkazů. Brzy po příjezdu na místo, kde se nacházel vrtulník týmu Bravo, kde bylo objeveno tělo pilota RPD, Kevina Dowleyho, byl tým napaden smečkou Cerberus a Joseph Frost byl zabit, přičemž pilot Bragg Vickers opustil skupinu. Ostatní uprchli do nedalekého sídla Spencer Mansion, kde hledali úkryt. Uvnitř Wesker rozdělil tým do skupin a pokračoval ve své misi. Během noci zjistil, že kapitán Enrico Marini je naživu a má usvědčující důkazy proti Umbrelle a před útěkem ho zastřelil v podzemních tunelech. Wesker se v laboratoři začal připravovat na probuzení Tyranta, aby zabil zbývající přeživší ze Stars, a krátce předtím se infikoval mutantním virem. Když byl v komoře zahnán do kouta svými kolegy, přiznal se ke své roli ve spiknutí Umbrelly a poté nařídil Tyrantovi, aby na ně zaútočil. T002 však Weskera poznal jako účastníka projektu Tyrant a nejprve Weskera probodl. Probodl mu hrudník, než se vydal za ostatními. Přestože byl Wesker vážně zraněn, podařilo se viru v jeho těle zmutovat tak, že měl silné regenerační schopnosti
a probudil se v prázdné místnosti. Vzhledem k tomu, že se předčasně aktivoval autodestrukční systém a plukovník Vladimír a umělá inteligence Red Queen mu omezili přístup k počítači, Wesker nebyl schopen obnovit embrya ani žádná důležitá data, která by předal konkurenční společnosti Umbrella. Po souboji s Lisou Trevorovou jen o vlásek unikl zničení sídla, ale jeho zvýšená rychlost mu zajistila přežití. Wesker, kterého Umbrella a Stars považovali za mrtvého, dokázal získat zaměstnání v konkurenční společnosti, přestože se mu nepodařilo poskytnout vzorky. Wesker, který byl stále považován za mrtvého, se vyhýbal tomu, aby se ukazoval na veřejnosti, a místo toho se stal kontaktní osobou mezi organizací a jejími špiony. Když doktor Birkin dokončil Golgotu, organizace plánovala její krádež a Wesker hrál roli vnějšího kontaktu mezi skupinou a jejich špionem Adou Wong, přičemž druhou roli hrál styčný důstojník sídlící v Apple Inn. Když vypuknutí T-viru zpomalilo vyšetřování Wongové, styčný důstojník se zabil, aby se neproměnil v zombie. Prostřednictvím počítačového přenosu Wesker převzal roli spojky a čekal na příchod Wongové 1. října-októbra. Když potvrdila získání vzorku Golgoty, Wesker ji nasměroval k vrtulníku Umbrelly, který převážel plukovníka Vladimíra a vedoucího pracovníka z města, za který se zachytila, aby unikla bombardování města. Po získání Golgoty začala organizace vysílat svou polovojenskou skupinu HCF nájezdy na základny Umbrelly s cílem získat data a vzorky biologických zbraní. Wesker vedl nájezd na ostrov Rockford v prosinci-decembra 1998. Uvědomujíc si výzkum Alexie Ashfordové týkající se viru T. Veronica, ostrov vlastnící Ashfordovou byl logickým místem pro zahájení pátrání. Sabotéři dorazili na ostrov před hlavním útokem a nastražili výbušniny ve vojenském výcvikovém středisku, čímž se do ekosystému uvolnil kmen T-viru a také se vypustili BOW. Při následném bombardování letadly HCF byla zničena velká část infrastruktury ostrova a následně byly nasazeny speciální týmy pátrající po vzorcích T. Veronica, na nichž se Wesker přímo podílel. Vzorky se jim na ostrově nepodařilo najít, i když Wesker zjistil, že Claire Redfieldová, Chrisova mladší sestra, byla zajata společností Umbrella a uvězněna v jejím koncentračním táboře. Chris ji následujícího dne přijel hledat. Wesker byl v obou případech vyrušen, když se je chystal zabít a brzy poté, co zjistil, že Alexia je živá a zdravá na antarktické základně Umbrelly, opustil ostrov a vydal se na ponorku. Samotné zařízení také podlehlo epidemii T-viru poté, co do něj vnikli uprchlíci z ostrova Rockford, ale týmu se podařilo dostat se do něj přes podmořské ohrazení. Wesker se ocitl v podzemním sídle. Poprvé se setkal s Alexií a požadoval, aby mu vydala vzorek. Odmítla a začala mutovat do mocnější podoby, na kterou ani Wesker nebyl připraven a byl nucen ze sídla uprchnout. Nedlouho poté HCF objevilo tělo Steva Burnsidea, teenagera, kterého Alexia nedávno použila jako testovací subjekt T. Veronica, a vrátili se na ponorku. Poté, co Wesker objevil Chrise a Claire v Antarktidě, konečně využil příležitosti a chtěl oba zlikvidovat. Původně vzal Claire jako rukojmí a odvlékl ji do ponorky, ale pod příslibem souboje s Chrisem se nechal přesvědčit, aby ji nechal utéct. Ačkoliv byl schopen Chrise bez větší námahy přemoci, Chris ho přemohl tím, že na něj shodil kovové nosníky. Když bylo zařízení blízko sebezničení a jeho kůže byla popálená ohněm, Wesker to vzdal a odešel do ponorky. Protože organizace nyní vlastnila Golgotu, T. Veroniku a vyráběla modifikované klony několika BOW Umbrelly, Wesker se ujal vedoucí úlohy při prodeji těchto biologických zbraní zájemcům, když Umbrella vstoupila do dlouhého období úpadku. V srpnu-augusta 2002 Wesker vyjednával o prodeji zbraní s Javierem Hidalgem, drogovým bossem, který řídil kartel Sacred Snakes. Hidalgo, který byl zákazníkem společnosti Umbrella více než 10 let, začal mít podezření, že byl podveden, když se začaly zvyšovat ceny z ruského výrobního závodu. Wesker ho přesvědčil, aby přestal nakupovat od společnosti Umbrella a že asijský zprostředkovatel třetí strany, který žádal Hidalga o informace, byl agentem společnosti Umbrella, který ho vyšetřoval. Nedlouho po prodeji Té Veroniky se Hidalgo rozzuřil kvůli útěku své dcery a způsobil virovou epidemii, když jeho armáda zombie a BOW začala ničit okolní komunity.
Wesker z útesu sledoval, jak se vládní americký tým pro pronásledování a vyšetřování proti Umbrelle, který sám vyšetřoval asijského makléře, musel vypořádat s biohazardem a nakonec Hidalga zabili. Brzy po incidentu ho vypátral Jack Krauser, americký voják, který byl během mise zraněn a vyřazen z aktivní služby a který věřil, že mu Wesker může pomoci najít nový smysl života. Brzy poté předstíral svou smrt při nehodě, aby vysvětlil své zmizení a vstoupil do služby jako agent, kterému Wesker mohl důvěřovat. Na začátku roku 2003 se organizace dozvěděla o sérii neobvyklých incidentů na Kavkaze, což jí přivedlo k domnění, že za nimi stojí biologické nebezpečí. Poté se zjistilo, že v této oblasti se nachází tajná ruská základna Umbrely a Wesker se tam vydal hledat UMF 013, superpočítač laboratoře Arkley, který plukovník Vladimír zabavil krátce před příchodem týmu Alfa do Spencerova sídla téměř před 5 lety. Když zamířil do vesnice poblíž základny ropné továrny Umbrely, zjistil, že padla za oběť epidemii a že z ní unikli Huntři Delta BOW. Během pátrání po vývojových datech narazil Wesker na Chrise Redfielda a Valentine, kteří se připojili k jednotce proti biologickému ohrožení a byli také upozorněni na dění v Rusku. Byl příliš zaneprázdněný, než aby je zabil. Získal data a odešel. Wesker dorazil na základnu Umbrely, když ji epidemie téměř zcela zachvátila a plukovník Vladimír byl jediným z mála nenakažených zaměstnanců, kteří zůstali. Přestože se do zařízení dostal ještě před příchodem jednotky proti biologickému ohrožení, zpomalili ho Ivani plukovníka Vladimíra a on byl nucen je zabít, aby mohl postupovat dál. Když dorazil do řídícího centra, plukovník Vladimír dohlížel na boj Talose s Redfieldem a Valentine. Místo, aby se vzdal své věrnosti potopené lodi, nakazil se výkonný ředitel s dokonalým kmenem Téviru, aby se Weskerovi vyrovnal v boji o počítač. Vladimír souboj prohrál a Wesker si stáhl veškerá data UMF 013. Archivy Umbrely, načež nařídil Red Queen, aby vše na serveru vymazala a tím znemožnila svým bývalým kolegům ze Stars přístup k usvědčujícím informacím, které by mohli použít proti Umbrelle. Brzy po zátahu Wesker poskytl archivy nebo alespoň jejich výňatky vládě USA. Poté, co se společnost Umbrella USA dostala do slepé uličky soudních sporů o náhradu škody po zničení Recon City, poskytli úryvky nezvratný důkaz, že právě oni byli výrobci viru, který město zamořil. Po vynesení rozsudku požadujícího odškodnění obětí byla společnost Umbrella Pharmaceuticals nucena vyhlásit bankrot a USA a Ruská federace spolupracovali při pátrání po místě pobytu doktora Spencera. Během několika měsíců po zásahu v laboratoři na Kavkaze našel Wesker využití pro archívy Umbrely u Excele Gineové, genetičce zaměstnané u Tricelu, která stejně jako on měla nízké mínění o ostatních mimo jejich pracovní využití. Díky tomu, že Gineové poskytl podrobné informace o projektu Tévir, její kariéra vynikla a s ní i projekt vývoje biologických zbraní Tricelu a brzy se stala generální ředitelkou společnosti Tricel Inc. Afrika, kde se stala de facto šéfkou vývoje biologických zbraní. Oba se stali blízkými obchodními partnery, přičemž Gione byla důvěřivá do té míry, že věděla, že potřebuje lék PG67A/V a ačkoliv k němu pociťovala sexuální přitažlivost, tyto city nebyly opětovány. Obchodní schůzky upoutaly v polovině roku 2004 pozornost organizace a zatímco Wesker dohlížel na jejich pokusy získat parazita Plaga od Los Iluminados, Wong dostala tajné instrukce, aby mu předala vzorek recesivního poddruhu a případné vzorky dominantního poddruhu si nechal pro skupinu. Wesker, který měl v plánu poskytnout Tricelu druhý z nich, nicméně úspěšně získal požadovaný vzorek z ostatků Krauserovy mrtvoly, která byla parazitována. Do roku 2006 Wesker a Gione založili prostřednictvím Rickarda Irvinga obchodní kruh s BOW, v němž bylo možné BOW, vytvořené jako vedlejší produkty výzkumu Plagy, prodávat po celém světě a zisky investovat do vývoje biologických zbraní bez papírové stopy. A ve stejné africké jeskyni, v níž zakladatelé Umbrely objevili progenitor, bylo vybudováno rozsáhlé zařízení pro výzkum a vývoj BOW, objevené po vystupování zbývajících zaměstnanců Umbrely, kteří o něm věděli.
Toto spojení s Irvingem upoutalo pozornost doktora Lorda Spencera, který, blízko smrti, si Irvinga nechal jako prostředníka pro Veskerovu návštěvu na Spencerově panství. Tam mu byla odhalena existence Veskerova projektu, což konečně uzavřelo otázky, s nimiž se potýkal od svého působení v Umbrelle, neboť vůbec netušil, že výzkumný projekt BOW má sloužit k získání dat pro eugenický projekt. Když Wesker neměl pro Oswalda další využití, probodl ho otevřenou dlaní do hrudi. Hned poté byl vyrušen Chrisem Redfieldem a Jill Valentine, nyní pracující pro BSAA, kteří přišli zatknout doktora Lorda Spencera. Při souboji s nimi Wesker a Valentine proskočili oknem a zřítili se z okraje útesu. Poté, co Wesker přežil pád do Atlantiku a nesl Valentine v bezvědomí, vzpomínal na své předchozí střety s odbojem i na odhalení své identity. Odtud začal projekt Ouroboros, jehož cílem bylo vytvořit virus, který by jednak zbavil svět takových organizací, jako je BSAA, a jednak zmutoval osoby s určitými genetickými vlastnostmi v nadlidi. Valentine byla udržována při životě v chladném spánku v zařízení Tricel, aby posloužila jako jeden z testovacích subjektů. Jeden z tisíců, kteří měli být uneseni během následujících 2 let. Další analýza však zjistila, že má v těle protilátky proti T-viru, což z ní učinilo špatný testovací subjekt. Místo toho, aby ji Wesker jednoduše zabil, považoval za vhodné nechat jí pravidelně píchat drogy zvýšující výkonnost, aby nedobrovolně sloužila jako jeden z jeho agentů. Práce v zařízení Tricel pokračovaly další 2 roky, kdy se Wesker pustil do rozsáhlých úkolů, jako byla výroba raket určených k vypuštění Ouroborosu do troposféry. Poté, co Wesker získal od neznámého prodejce neviditelný bombardér, plánoval jednoho dne vzlétnout a vypustit virus do celého světa, aby si vynutil smrt nebo evoluci celého lidstva. Ačkoliv Wesker a Guione vedli v zařízení Tricel přísný režim a po dosažení závěrečné fáze výzkumu Ouroborosu dokonce nechali popravit výzkumný personál, přesto docházelo k úniku informací a BSAA slyšela zvěsti o projektu soudného dne zvaném Ouroboros a o tom, že Valentine je naživu, ale neměli žádný důkaz, který by obojí potvrdil. V březnu-márce 2009 byla BSAA vyslána do nedalekého města Kyoju, aby Irvinga zadržela poté, co byl spojován s místním povstáním podezřelých sdružení vyrábějících biologické zbraně. Redfieldovi a jeho partnerce, Chevy Alomar, se podařilo Irvinga zabít. I když umíral, byl ochoten poskytnout informace a nasměroval je do jeskyně. Tam se oba setkali s Weskerem, Guione a Valentine. Wesker a Guione, odhodlání navzdory neúspěchu udržet vše podle plánu, odjeli k tankeru Tricel, na jehož palubě byl stealth bombardér ukryt. Když vyšlo najevo, že se na jeho palubu dostali i 2 agenti BSAA, Wesker pro odvedení pozornosti infikoval Ouroborosem samotnou Guione. Zmutovala a stalo se z ní obrovské monstrum, které způsobilo katastrofální škody na tankeru. Poté, co se dozvěděl o Weskerově potřebě léku, byl během přípravy startu stealth bombardéru konfrontován a byl předávkován PG-67AV. Oslabený, ale stále nebezpečný Wesker byl schopen vzlétnout z tankeru a bojovat se 2 agenty BSAA na palubě bombardéru. Když se otevřel zadní poklop, byl vytažen ven a přestože se pokusil vzít Alomar sebou, střelná rána ho poslala k zemi. Když stealth bombardér padal k zemi, podařilo se mu pád směrem k sopce přežít. Po zničení projektu Ouroboros Wesker zničil jednu z raket, aby se mohl nakazit virem. Boj napříč sopkou byl ukončen, když vrtulník BSAA vyzvedl Redfielda a Alomar, kteří dokázali pomocí RPG vytvořit explozi, která ho po pádu do lávy zpopelnila. Zpráva o Weskerově smrti se rozšířila v podsvětí mezi několika jednotlivců a organizací, včetně Ady Wong a Alexe Weskera. Jeho smrt zanechala ve Wong lehký pocit prázdnoty, protože zmizela tak velká osobnost. Jeho smrt zanechala Alex smutnou a osamělou v důsledku ztráty někoho, koho považovala za sourozence a sobě rovného. Zintenzivnila výzkum svých vlastních projektů s úmyslem vytvořit další generaci Ubermenschů a studovala vzorky Ouroborosů získané v Africe, které jí buď daroval sám Wesker, nebo byly získány po jeho smrti. Když Wesker zemřel a jeho přidružené organizace se zhroutily, ochrana Sherry Birkin ze strany americké vlády již nebyla nutná a byla propuštěna z domácího vězení pod podmínkou, že se stane vládní agentkou. Weskerovy výzkumné výsledky a spousta experimentálních produktů a dat
byly po jeho smrti zabaveny z jeho osobních věcí a zkontrolovány znovu obnovené, ale soukromé vojenské společnosti Umbrella Co., známá také jako Blue Umbrella. Mezi nimi byla i studie, protiopatření proti BOW zbraním a taktiky proti nejrůznějším virovým zbraním s ohledem na jejich úplnou neutralizaci. Uvažoval nejen o neutralizaci virových zbraní jedné strany, ale také o situacích, kdy ani jedna strana virové zbraně nevlastní, spolu s velkou koncepcí praktického využití zkušenými bojovníky, kteří nejsou vybaveni zbraněmi hromadného ničení, jako jsou viry. V jedné práci tvrdil, že zbraně hromadného ničení nemusí nutně vést ke zlepšení situace. Jeho nemanželský syn, budoucí žoldák Jake Miller, posmrtně zdědil Veskerovu imunitu vůči virovým infekcím, která mu poskytla ochranu proti mutagenním patogenům, jako je C virus. V roce 2017 společnost Umbrella Co., neboli Blue Umbrella, se sídlem v USA, vyvinula anti-BOW Arms Albert System Weapon Series s využitím výsledků Veskerova výzkumu. Nejmenší jednotkou této série byla ruční zbraň Samurai Edge Albert V model 01, považována za předposlední protibiologickou výzbroj lidstva a založená na Veskerově vlastní zbraně Samurai Edge. Dalším modelem bylo Thorovo kladivo Albert V model 02, 12raná automatická brokovnice. Společnost Umbrella prováděla vývoj založený na sériové výrobě, která měla být dodávána k testování jednotkám proti biologickému ohrožení, jako je BSAA. Výsledky jeho výzkumu proti BOW byly mimořádně účinné, neboť vykoupili většinu temného dědictví staré Umbrely a fascinovali výzkumníky. Před svou smrtí se jeho skupina HCF podílela na vytvoření formy progenitorem vylepšeného moldu a v roce 2000 spolupracovala se společností The Connections. Tato forma byla později naroubována na uměle zrozenou biologickou zbraň I-001, známou také jako Evelyn. Tak, toto byla celá historie a také příběh Alberta Veskera, nejznámějšího padoucha série Resident Evil.